Krásný den, milí diváci. Vítám vás u vánočního dílu Hustopického magazínu. Připravili jsme pro vás reportáže, které vám zpříjemní vánoční čas. Dívejte se. Po tři adventní neděle se v Hustopečích konaly koncerty, každý na jiném místě a jiného hudebního žánru. Jejich společným cílem bylo vytvořit příjemnou vánoční náladu. Naše televize opět navštívila mikroregion Hustopečsko. Naše cesty tentokrát vedly do Boleradic, kde divadelní spolek Bratří Mrštíků hrál úsměvnou frašku Fronta na kapra. V úterý 19. prosince navštívili rodiče děti ze základní školy Nádražní Vánoční zemi. Představení žáci trénovali ve školních uměleckých kroužcích. Vánoce nejsou jenom stromeček, dárky a hodování. Pro mnoho věřících lidí jsou oslavou narození Ježíše Krista. V reportážích o Vánocích promluví hustopečtí duchovní. Na konci roku vždy vrcholí sociální práce apoštolské církve. Ve spolupráci se sociálním odborem pořádá pro děti akci Zářící oči. Přelom roku přináší kromě vánoční atmosféry i dobu zamyšlení. Zamyšlení nad tím, jaký byl rok uplynulý a vyhlížení toho, co přinese rok nový. Nejinak je tomu i uvedení města Hustopeče. Tento magazín končí. Přejeme vám spokojené a pokojné Vánoce. Příští díl bude novoroční a speciální. Připomeneme si nejpovedenější reportáže roku 2017. Na viděnou.